Nyní se nacházíme ve vápence Vitošov, zhruba 7 kilometrů od Zábřehu na Moravě. Zde již od roku 1872 průmyslově vyrábíme vápna, které se používají v hutnickém, stavebním, chemickém průmyslu, v zemědělství a v ekologii. Výrobou NHL vápna jsme navázali na přerušenou tradici v českých zemích a navíc jsme využili odpadní vápenec, který nebyl vhodný pro výrobu vzdušného vápna. Zúročili jsme bohaté zkušenosti z oblasti výroby omítkových směsí, které na trh uvádíme pod značkou Salit. Dnes sice máme nové technologie, ale čerpáme neustále z toho, co tu již historicky bylo. Výsledkem je nová produktová řada NHL omítek. Z dící NHL maltu vyrábíme v zrnitosti 4 mm s pevností vyšší jak 2,5 MPa. Je vhodná pro zdění běžných zdících prvků, pro objekty do 2 pater, na spárování pohledového zdiva, je použitelná jak do vnitřního, tak vnějšího prostředí. Každý omítkový systém začíná postřikem, proto i v NHL omítkovém systému je základním produktem NHL špric, taktéž zrnitosti 4 mm, je určený pro vnitřní a venkovní použití. Jako podklad může být běžné zdivo, kámen, smíšené zdivo. Jeho hlavním účelem je zvýšení přilnavosti další vrstvy, a to následné jádrové omítky. Použitím postřiku se zvyšuje odolnost omítkového systému vůči klimatickým vlivům a vzniku trhlin. Jádrové NHL omítky vyrábíme v široké paletě zrnitosti. Začínáme na zrnitosti 1,2 mm. Mezi její velké výhody je možnost strojního zpracování, což výrazně zkracuje čas provádění a zvyšuje efektivitu práce. Díky své jemnosti je také velice vhodná pro profilování a vytváření podkladů pro štukaterské práce. Dále umožňuje finální úpravy povrchu pro získání tradičního vzhledu. Další variantou jádrových omítek jsou omítky v zrnitostech 2 až 4 mm. Jak jsme hovořili o inspiraci v minulosti, tak i zde u jádrových omítek používáme přísady vláken, které naši předci využívali. V našem případě jsme zvolili konopné pazdeří. Společně s NHL vápnem vytváří přirozenou armovanou vrstvu a tím snižuje případný vznik trhlin na rizikových podkladech. Působí bioticky a zlepšuje rheologické vlastnosti omítky a jejich pevnost a odolnost. Hydrofilní vlastnost vápené omítky umožňuje regulaci vzdušné vlhkosti tím, že pohlcuje nadbytečnou vodní páru v období vyšší relativní vzdušné vlhkosti a opět ji vydává v čase s vlhkostí nižší. Omítky mají výbornou zpracovatelnost a umožňují nanášet omítku ve větších vrstvách v jednom kroku. Součástí prodeje NHL zdících a omítkových směsí je samozřejmě poradenství při návrhu vhodné skladby. Při kalkulacích spotřeby a ceny, a to nejen na historicky více či méně významné objekty, ale i pro novostavby rodinných domů na běžné vyzděné či slaměné a dřevovláknité podklady. Budeme rádi, když se na nás obrátíte v případě jakýchkoliv dotazů k problematice vápených omítek.